Desítky nejrůznějších soutěží, vystoupení a mnohé další nabídl další ročník akce s názvem City Jam, kterou připravilo nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Modrý pomeranč ve spolupráci s komisí místní samosprávy Moravské předměstí Jih. City Jam, který teda pořádá Selinger, je v tuhle chvíli 9. ročník a smyslem téhle akce bylo v prvé řadě udělat na začátku akci pro děti, které navštěvují klub NZDM Modrý pomeranč, a postupně se tahle akce rozvinula pro děti ať už z celého Moravského předměstí nebo z celého Hradce Králové. Dramaturgie zábavného odpoledne byla propracovaná do detailů. Dnešní odpoledne je plné zábavných aktivit. Máme tady různá stanoviště, které pořádáme my jako NZDM, ale jsou tady vlastně i různé aktivity našich účinkujících, jako jsou třeba rodinné pasy, městská knihovna, máme tady i lanový park. A za každé aktivity vlastně se sbírají razítka a nakonec, když děti pozbírají alespoň 4 razítka, tak dostanou nějaké odměny. Buď je to malování na obličej, nebo je to maskované zranění, a nebo je to nějaká věcná odměna. Děti malé i ty odrostlejší si akci užívaly. Co se ti třeba líbilo? Tak my jsme byli na první pomoci, jak pomoct dítěti a dospělýmu. Potom jsme byli tady. City Jam už má svoji historii a vzhledem k velkému zájmu ze strany veřejnosti ji chtějí organizátoři realizovat i v dalších letech.